Vítejte u nejnovějšího vydání pořadu z cyklu Rady. Tentokrát se budeme věnovat kráse a zdraví a začneme v skutku hvězdně. Zveme vás do světa celebrit a vůní. My jsme se tu dnes sešli kvůli jedné velmi krásné, ale také úspěšné dámě. Můžete nám ji představit? Určitě moc ráda, abych k tomu možná ještě dodala, že to je nejen krásná žena a úspěšná žena, ale také velmi talentovaná žena, která těch svých úspěchů dosáhla především svou vlastní pílí. My v Čechách ji známe především jako zpěvačku, ale já bych prozradila, že ona je navíc producentka, modelka, módní návrhářka, zkrátka je to taková renesanční bytost v pravém slova smyslu a je to tedy zpěvačka Beyoncé. Ona dosáhla obrovských úspěchů tady především v té hudbě, ale jí všechno to, co dělá, ještě nestačí a pustila se do dalšího oboru. Do jakého? Přesně tak, pustila se do dalšího oboru a to je obor vůní, protože toužila potom, aby měla vůni, která jí samotnou perfektně vystihuje a která vůně jí může lépe vystihovat než ta, kterou si navrhne ona sama. Takže právě proto jsme se tady dneska sešli a představujeme novou vůni této zpěvačky a první vůni této zpěvačky. Petře, kupuješ někdy parfémy? Určitě, stoprocentně. Já jsem, jako nechci říkat takový jakoby vonící se typ, ale rozhodně jako když do divadla, když prostě makáš, tak vůči kolegům je to dobrý, nebo třeba zase, když někde něco moderuješ, tak já si myslím, že to patří k tomu, jakoby, aby jednak ženská voněla, chlap taky a jo, kupuju. A teď už konkrétní otázečku, jak se ti líbí Beyoncé jako zpěvačka, jako žena a jako vůně? Tak to jsem přesně čekal, že tahle otázka přijde. A jako ženská se mi líbí, jako zpěvačka taky výborně, ale hlavně je to, že prostě dokáže skloubit jednak zpívání, tanec, herectví, což málo kdo prostě dokáže. A ta vůně? Ta vůně je výborná. Na mě, jako řekl bych, slačí, pro mě jakoby pro chlapa, ale dokážu si představit ten typ těch dívčin, který prostě tu Beyoncé milujou, si myslím, že se jim to bude velice líbit. A 100% zabodují u nějakého frajera. Jaká je vlastně vůně, kterou prezentuje Beyoncé? Vůně Beyoncé je hodně sexy, hodně žhavá, hodně přitažlivá, vlastně rozvíří kolem sebe vlastně napětí a horkost, která přitahuje. Je to vůně pro ženu, která se nebojí svádět a nebojí se být sváděna. Z čeho se tedy taková vůně skládá? Tak úplně tou nejhlavnější a tou první složkou, a je to i složka, o které mluví Beyoncé, která ji hodně zaujala, je to takzvaná červená vanilková orchidej, která vlastně rozdmíchá vlastně všechny smysly a kombinaci vlastně s tou kůží vytvoří jakési teplo, které kolem sebe ta žena potom šíří a je přitažlivá. V závěru potom jsou ty hodně smyslné noty sekvojového dřeva, jantaru a tak dále. Teresko, jak se vám líbí Beyoncé jako vůně? Co se týká vůně, tak to jsem dneska, že jo, takhle přivoněla poprvé a musím říct, že ta vůně je velice příjemná, krásná a dokonce myslím si, že i se mi tak nějak jako vryla pod kůži, protože typ těchto vůní mám ráda. Mám ráda, když jsou sladší, když jsou příjemný, ale přitom v sobě mají něco, co má takový ten šmrnc a to si myslím, že ta vůně má. Takže je možné, že to bude i vaše vůně? Je možný, že jo. Když nás rozbolí záda nebo se cítíme vyčerpáni, často saháme k masáži jako k první pomoci. Teď se dozvíte, že masáže mají daleko širší zdravotní účinek a jsou vhodné i jako prevence. Máte pocit, že se lidé dostatečně starají o své zdraví? Tak určitě se nestarají. Spousta lidí k nám přichází až v okamžiku, kdy už je něco bolí, což už je pozdě. Člověk by se měl o své zdraví starat preventivně už v podstatě od mládí. Spousta lidí, když jsou mladí, tělo mají pružné, nic neřeší, když je začne něco bolet, tak sáhnou k osvědčeným metodám, jako jsou prášky, obstřiky a mají pocit, že tím vlastně se o své tělo postarali. Měla byste pro nás nějaký tip, jak pečovat o to naše zdraví? Ano, měla bych jeden tip, jedná se o masážní lehátka, která vlastně vychází z principu tradiční čínské medicíny, kde se vlastně komplexně i preventivně dá o to tělo pečovat.
Jedná se vlastně o uvolňování zádových partií, dále uvolňování nervových svazků, tudíž i posilování činnosti jednotlivých orgánů, krevního oběhu, imunitního systému, skutečně regeneraci všech součástí v našem těle. Z čeho se takové masážní lehátko skládá? Tak skládá se z hlavní madrace, v který probíhá masážní projektor, který je z pravého jadeitového kamene, jsou to 4 válečky. Potom je další přídavná madrace, která vlastně na to máme umístěné nohy a k lehátku jsou připojený 2 externí projektory. Jaký je ten konkrétní průběh té masáže? Co se vlastně s člověkem při té masáži děje? Tak vlastně je důležité, aby si člověk lehl na lehátko s správnou polohou hlavy a potom si spustí program jednoduchým tlačítkem a vlastně kameny se rozjedou od kostrče pomalinku valivým pohybem směrem nahoru až pod hlavu, takže vlastně se masíruje podél páteře celá páteř. V průběhu masáže vlastně je člověk prohříván infračerveným teplem. To je první fáze masáže, ty se říká metoda chiropraxe a po metodě chiropraxe začíná metoda akupresury. Tenhle ten interní projektor se po 2minutových intervalech zastavuje a každou část zad vlastně po 2 minutách intenzivně tlakovou masáží, ale i tepelnou procedurou v podstatě prohřívá a masíruje. Existuje řada takovýchto výrobků, ale člověk by měl mít možnost si skutečně dané lehátko bezplatně vyzkoušet, aby viděl, co mu to skutečně přináší. Na co bychom si ještě měli dát pozor? Musí mít takové lehátko nějaký certifikát? Tak stoprocentně. Pokud už si člověk rozhodne pořídit něco, co by mu mělo skutečně pomoci ve zdraví, tak by se měl zaměřit na to, aby lehátko mělo určitě nějaký certifikát, nejlépe, aby to byla uznaná zdravotnická pomůcka. Nejvíce péče věnujeme pravděpodobně svému obličeji a když nás zaskočí nevzhledné pupínky, začneme propadat zoufalství. Nabízíme vám teď pomocnou ruku. Pojďme společně bojovat proti akné. Jedním z problémů krásy, který nás trápí především v mladším věku, je akné. Co to vlastně akné je, jak vzniká, proč jim trpíme? Akné je velmi nepříjemné kožní onemocnění, které postihuje mazové žlázy v oblasti vlasových kanálků. Akné se vyskytuje převážně tam, kde je největší koncentrace těchto mazových žláz, to znamená na obličeji, na dekoltu, na zádech, mezi lopatkami. Léčba akné je velmi obtížná, nepříjemná, je to běh na dlouhou trať a falešné naděje na brzké uzdravení pak vedou k frustraci, k nedůvěře v léčbu, po případě k zastavení léčby. Akné vyžaduje trpělivost a pravidelnost. Co se vlastně děje s naší pokožkou, když vzniká to akné? Tak hlavní příčina jsou hormony. Další příčina může být stres, protože stres znovu vyvolává hormony. Nebo dědičnost. Rodiče, když měli akné, tak většinou trpí i děti. Jsou také akné jako například profesní, to znamená lidé, kteří dělají v horkých a vlhkých provozech, mohou trpět a podobně. To jsou samé špatné zprávy, ale vy pro nás máte i dobré, jak s akné bojovat. No tak existuje na trhu mnoho výrobků, které pomáhají postihovat příčiny akné. Je to takzvaná léčebná kosmetika. Měla by zahrnovat takové 4 problémy, které jsou spojené s akné. Především by měla zmenšovat tvorbu mazu, snížení zaklopování těch mazových žláz, antibakteriální účinek po případě sklednění již vzniklého akné neboli takzvaného beďaru. Jak by měla vypadat ta každodenní péče, jaké kroky by měly být k tomu, abychom byli krásní, aby nás to akné netrápilo? Tak podle našich zkušeností by ta léčebná kosmetika měla obsahovat tekuté mýdlo, nejlépe v zinkové podobě, protože zinek regeneruje, nedráždí pokožku a je schopen zmenšit i tvorbu mazu. Pak by to mělo následovat hlubší čištění, to by mělo být nějaké tonikum voda, po případě s etylaktátem, aby byl schopen odstranit ty zátky těch komedonů a připravit těm bakteriím nepříjemné prostředí. No a nakonec by mělo přijít ta konečná fáze, to znamená nějaký gel, například s tím tea tree oilem enkapsulovaným, který je schopen po proniknutí do toho komedonu
zabít nebo ničit bakterie a vysát ten mas do těch prázdných obálek toho tea tree oilu, které se při dalším čištění odstraní. Tyto výrobky by měly být používány teda en bloc, to znamená, každý výrobek umí něco, ale žádný výrobek neumí řešit všechny tyto čtyři oblasti. Jistě mi dáte za pravdu, že dodržovat pitný režim v létě není žádný velký problém. Když ale přijdou chladnější dny, máme s pravidelným doplňováním tekutin problémy. Takže na zdraví. Pokud nebudeme správně dodržovat pitný režim, jaká rizika nám to může přinést? Určitě. Především ve výkonnosti budete unavený, ospalý, bude vás bolet hlava. Pokud bude pít dostatečné množství tekutin a těch správných tekutin, které organismu pomáhají, pak se to projeví dokonce i na vaší kráse, poněvadž nedodržováním pitného režimu dochází k rychlejšímu stárnutí tkání, což se projevuje především na pokožce, na vlasech. I v zimních měsících člověk ztratí 2,5 až 3 litry tekutin denně. Říkal jste, že ztratíme 2,5 litru až 3 litry denně. Kolik tedy máme vypít tenhle stejný objem? Denně získáme z potravin asi tak 1 litr tekutin. Ten zbytek bychom měli vypít. Úplně nejpřirozenější je pít přírodní vodu. U nás jsou tyto vody kategorizované podle vyhlášky. Voda pramenitá je nejvhodnější pro pitný režim, poněvadž ji můžeme vypít neomezené množství. Minerální voda, která je důležitá právě kvůli těm minerálům, těm složkám, je důležitá pro doplňování těchto látek, ale nemůžeme ji zase vypít tolik, abychom si ten organismus nezanesli. No a pak je kojenecká voda, což je vlastně úplně ta nejkvalitnější pramenitá voda, kde jsou sledovány především dusičnany, tak aby jsme svým dětem dávali úplně tu nejkvalitnější potravinu. A pak je vlastně pitná voda, což je voda, která je z vodovodních řádů. A to je voda, která je upravovaná, je v podstatě vydezinfikovaná chlorem, popřípadě jinými prostředky, takže ačkoliv je čistá, organismu neublíží, tak mu ani nic moc nepřinese, poněvadž neobsahuje součásti, které má mít a na které je lidské tělo zvyklé. Člověk, který hodně dbá na své zdraví, tak určitě dá přednost pramenité vodě. Tuto vodu je možné nakupovat buď to v klasických petlahvích, tak jak je známe ze supermarketů, z hypermarketů, anebo využít komfortnější způsob, což je právě barlová voda, která vlastně je dodávána různými společnostmi na našem trhu. Tento systém má výhody v tom, že se k téhle barlové vody poskytuje i přístroj, který tu vodu chladí a ohřívá. Pokud budeme porovnávat dva systémy, o kterých jsem mluvil, to znamená barelová voda a voda v petlahvích, kterou si můžeme koupit v supermarketu, pak jednoduchým způsobem si vypočítáme z ceny této vody, že litr vody v barelech vás vyjde na stejné peníze jako litr kvalitní značky, kterou si můžete koupit v supermarketu v 1,5 litrovém balení. Ovšem, je zde třeba ještě přihlédnout k tomu, že v ceně té barelové vody je i doprava vody až k vám do kanceláře nebo do bytu. Zatímco z toho supermarketu si ji musíte odtáhnout, naložit do auta, odvíz, vytáhnout někam do třetího patra a pak ještě se starat o odpad. Dnes už vám toho více nenabídneme, ale brzy se jistě uvidíme znovu třeba u zajímavých typů podvánoční stromeček. I některé dnešní rady vám mohou být inspirací pro vánoční dárky. Na viděnou.